Vítám vás v novém semestru a také v novém cyklu našeho bloku expertů. Doufám, že jste natěšení na všechny přednášející, kteří nás navštíví v tomto semestru. A než představím našeho prvního hosta, tak jenom řeknu zase pár technických administrativních věcí. Bude tady zase někde kolovat prezenční listina, tak se do ní prosím pěkně zapište. Ti, co jsou tady jako studenti a mají tento blok jako předmět, tak by měli mít už všechny informace o tom, jak bude vypadat zase docházka, jaké budete mít úkoly, co s nimi dělat. Takže tohle všechno byste měli v tuhle chvíli vědět. Co se týká naplněnosti termínu, tak jste viděli, že nám tam ještě zůstala nějaké jedno nebo dvě okénka, protože zkrátka občas se stane, že někteří hosté přislíbí a potom nemohou z různých důvodů přijít, takže budeme to samozřejmě operativně řešit a všechny čtvrtky, které jsou bloku vyhrazeny, tak skutečně blokem budou, nebojte se, žádný nevynecháme. Tak po skončení přednášek budou jako vždycky následovat diskuse, tak věřím, že se do nich zapojíte. Budeme to letos dělat tak, že když bude někdo z vás mít dotaz, tak bude kolovat tady tenhle mikrofon a poprosíme vás, abyste si vždycky na ten mikrofon počkali a položili ten dotaz do mikrofonu, aby slyšeli všichni všechno, aby se to neodehrávalo potom jako nějaký rozhovor dvou lidí, protože ta aula je fakt veliká a bez těch mikrofonů to není úplně ono. Takže děkuju předem. A nyní už mám tu čest a velkou radost, že můžu mezi námi přivítat našeho prvního hosta tohoto bloku expertů a je jim pan doktor Bedřich Musil, kterého tady srdečně vítám. Je to člověk, který je trošku více spojen s Kiskem než jiný hosté, mimo jiné, protože je absolventem magisterského studia a je to člověk, který se celý svůj profesní život nebo v podstatě celý pohybuje ve světě médií. Pracuje jako programový ředitel jednoho komerčního hudebního rádia a s tímto tématem si spojil taky svoji rigorózní práci, která je vlastně tak trošku počátkem uvažování o tom, že jsme vlastně tohoto člověka vybrali sem do tohoto bloku expertů. Pan Musil nám dnes bude vykládat o tom, co je to vlastně rádio, co za médium, co za fenomén rádio bylo, rádio je a možná i rádio bude a jak jsou uživatelé tohoto média vlastně zkoumání, jaké výzkumy se dají v rádiích dělat, co to znamená zkoumat uživatelé, jejich vztahy k tomuto médiu a co to vlastně potom znamená pro vývoj, strategii, fungování tohoto média. Takže panu kolegovi předávám ráda slovo a přeji vám, abyste si tu přednášku užili. Moc děkuju moc. To je krásné uvítání. Strašně moc za něj děkuju. Pokud se nám na konci podaří přijít na to, co rádio bude, tak bych byl nejšťastnější člověk, poněvadž přesně to je to, co netuším ani já, ani většina mých kolegů a ani naprostá většina expertů, kteří se v rádiích pohybují. Já netradičně začnu otázkou, jestli vám to nebude vadit. Je tady někdo z vás, kdo poslouchá nějaký rádio? Fakt, jo? Tak to je víc, než jsem si myslel, to je úžasný. V tom případě se mění veškerá má představa o tom, o čem jsem chtěl tu přednášku dělat a v podstatě ji dělat nemusíme, poněvadž je to všechno trochu jinak a i o tom to malinko bude, že většinou ty věci jsou úplně jinak, než si myslíme. Já než se dostanu k té části, která je věnována zkoumání a výzkumu a zjišťování, co vlastně posluchači chtějí a jací vlastně jsou, tak se musím na chvilku zastavit u rádia jako fenoménu, poněvadž si myslím, že si to zaslouží a že to bez něj nejde. Taková malá vsuvka úplně na začátek. V České republice máme takzvaný duální systém, což asi většina z vás ví. To znamená, stojí vedle sebe dva modely rozhlasových stanic, jednak rozhlasové stanice veřejnoprávní, což je rodina Českého rozhlasu a všech sesterských stanic, které vlastní, ať už jsou to rádia vysílající terestricky, anebo rádia vysílající přes internet či jakoukoliv jinou platformou. A vedle toho ta větší část,
což jsou rádia komerční, rádia, která jsou živa ze své vlastní obchodní práce a ze své vlastní obchodní činnosti. Těm rádiím se dnes chci věnovat, poněvadž je to obor specifický a jiný, než jsou stanice veřejnoprávní. Jaký je rozdíl mezi těmito dvěma subjekty? Je dán de facto dvěma faktory. Jednak jakýmsi právním statutem, to znamená, každá ta skupina jede podle jiných zákonů a podle jiných pravidel, a pak samozřejmě způsobem financování. Poněvadž zatímco na veřejnoprávní stanice platíme všichni, nebo alespoň většina z nás, tak na komerční stanice neplatí nikdo z nás, i když vlastně taky všichni, akorát si to neuvědomujeme. Protože my je platíme zprostředkovaně, přestože si nakupujeme zboží těch, kteří v tom rádiu inzerují. Ty finance jsou vůbec zapeklitá věc a de facto finance jsou takovým determinantem všeho, o čem komerční stanice jsou, a vlastně jsou spojeny i s těmi výzkumy, poněvadž pochopitelně výzkumy stojí spoustu peněz. A tím, že komerční stanice mají jednu velkou nevýhodu, a to je spojeno s rádiem jako s médiem, a to je to, že nemohou prodat svůj produkt příjemci, poněvadž nelze, stejně jako u novin nebo jakýchkoliv jiných printů, televize, nelze prodat rádio jako produkt, jako koncovou věc, kterou si člověk prostě koupí, tak je samozřejmě většina těch komerčních stanic, nebo de facto všechny, odkázány na to, aby prodali svůj vysílací čas a prodali kus sebe někomu, kdo za to bude ochoten zaplatit, a následně z těch peněz žili. Samozřejmě ve chvíli, kdy to chtějí prodat, tak prodávají něco, co nemají. Prodávají nějakou budoucí pozornost. Musí přijít za tím klientem a slíbit a říct, prosím vás, my vám slibujeme, že tehdy a tehdy, až budete vysílat tu vaši reklamu, tak my vám slibujeme, že vás bude poslouchat tolik a tolik posluchačů. Což pochopitelně v tu chvíli je věštění z křišťálové koule, ale naštěstí většina těch firem tomu věří, takže je to v pořádku a systém funguje. Rádio je masové médium, což všichni víme. Jeho specialitou a jeho hlavní věcí je to, že dokáže ovlivnit velkou masu lidí v jednu chvíli a předat to sdělení v jednu konkrétní minutu, vteřinu, prostě tak, jak je to naplánováno, načasováno. Velká výhoda rádia je ta, že je s vámi de facto neustále. Když pominu nějaké zapadlé rokliny a neznámá údolí, kam nedosáhne terestrický či jiný signál, tak je to jediné masové médium, které je prakticky na každém kroku a de facto všude, když pochopitelně i dnes díky mobilním aplikacím jsme schopni to samé říct o internetu, ale u rádia je jedna velká výhoda, a to je to, že nevyžaduje pozornost. Myslím si, a jsem o tom bytostně přesvědčen, že rádio je jediné masové médium, které tu pozornost prostě nepotřebuje. Vy jste schopni vnímat ten obsah simultánně s jakoukoliv další činností, jste schopni u toho dělat tisíc jiných věcí a přesto na vás to médium působí. Což si myslím, že je jeho velká výhoda a specialita, poněvadž žádné jiné médium toto neumožňuje. Těžko si usledování televize budu číst, abych tu televizi plnohodnotně vnímal. Těžko to můžu udělat tu surfování na netu, protože prostě pokud nečtu, tak to nevnímám a nejsem schopen to přijímat. To znamená, ta výhoda nemít pozornost plnou tomu médiu a přesto na sebe nechat působit veškerá sdělení, která tam jsou, je neodiskutovatelná, a popravdě rádio, alespoň v té komerční sféře, s tím hodně pracuje a je to věc, kterou dává patřičně najevo svým obchodním partnerům a vštěpuje jim do hlavy, že tohle to je přesně ten benefit, který ti partneři potřebují. Rádio stále, pokud se podíváme do empirických výzkumů, které se nějakým způsobem věnují tomu, jak je rozložena pozornost občanů a obyvatel různým masovým médiím, tak i v dnešní době, přesto kdyby se zdálo, že to médium je svým způsobem mrtvé, o čemž budeme taky hovořit, tak pořád v té aktivní části dne, to znamená zhruba mezi 5. a 19. hodinou, je nejsledovanějším masovým médiem v České republice. Pořád je tam alespoň deklarovaně od uživatelů řečeno, že rozhlasové vysílání, ať už v jakékoliv podobě, jakákoliv stanice, to není v tuto chvíli důležité, je tou dominantou a tím, co,
co de facto oslovuje uživatele nejvíc. Pochopitelně ve večerním čase už to tak není a rádio je ryze marginální záležitostí po nějaké 18. 19. hodině. To, že v tom aktivním, v té aktivní části dne je rádio pořád dominantou, toho pochopitelně využívají právě především komerční partneři těch jednotlivých stanic a využívají rádio jako přednákupní médium. Tam se musíme vrátit o pár slajdů zpátky a říct si, že je to to médium, které nepotřebuje tu pozornost, poněvadž přesně tohle toho ve spojení s tím, že mu patří aktivní část, dnes se dá dobře využít, když prodáváte reklamní čas. Poněvadž v tu chvíli vy můžete říct, že zatímco manželka jedoucí v autě a poslouchající nějakou nejmenovanou stanici, aniž by chtěla, aniž by se o to jakkoliv přičinila, tak je pod vlivem jakéhokoliv sdělení, které z toho rádia jde a my víme z výzkumu, že auto je vůbec prostě v tuhle chvíli asi nejčastější nebo místo, kde se nejčastěji rozhlasové vysílání poslouchá, tak v tu chvíli je velice efektivní na ní působit různými komerčními sděleními a situovat, kam je potřeba jít koupit dárek pro synovce či kohokoliv dalšího. A pochopitelně v tu chvíli je to nezastupitelná role, poněvadž těžko sednout si do auta, budu surfovat po netu za jízdy a hledat nějaký vhodný shop, kde bych koupil něco, co potřebuju. Televizi vedle sebe nemám. A to rádio je jediná nebo jedna z mála možností, jak do toho člověka hustit to sdělení de facto neustále. A je to věc, která se dá velice dobře využít na tyhle ty účely. My vždycky říkáme lidem, kteří v rádiu pracují, aby pracovali s emocemi a s příběhy a fakta nechali někde ležet, protože to nikoho moc nezajímá. Zní to sice hrozně a není to až tak myšleno, ale podstatné sdělení, které třeba pro lidi, kteří v rádiu pracují, je to, že vzhledem k tomu, že ten poslech té stanice nebývá vždy úplně ideální, tak právě emoce a příběh je to, co si člověk z toho vysílání odnáší. To znamená, emoce a příběh jsou pouze dvě věci, které posluchači uvíznou v hlavě a které je schopen si vybavit, interpretovat a nějakým způsobem ho posunout dál. Většinou, ať už zazní jakákoliv fakta v tom vysílání, tak pokud nejsou šokující, tak v hlavě toho posluchače neuvíznou. Proto je potřeba i ta fakta přetavit do příběhů a do nějakých emocí a tomu posluchači je podat. Pochopitelně se toho dá zneužít, stejně jako se dá zneužít úplně všeho v mediálním prostředí nebo téměř všeho, ale bavíme se o té ideální podobě, to znamená o tom, že toho nikdo nezneužívá a pracuje s těmi emocemi a s příběhy jenom proto, aby to své sdělení dopravil do uší toho uživatele co možná nejefektivnějším způsobem. Proč to rádio funguje pořád tak, jak funguje? Má jednu úžasnou vlastnost a tou vlastností je de facto technologie, kterou si vzalo pro svůj zrod a to je zvuk jako takový. Kdo bude chtít, může si zahrát teď takovou hru a zavřít oči a nechat si představit de facto cokoliv, co mu třeba tenhle ten zvuk jakoby v té hlavě vyvolá. Každý z nás, když slyší ty jednotlivé zvuky, tak si prostě přehraje svůj film. A my tomu říkáme divadlo v hlavě a je to úžasná věc a výborná zbraň, kterou rádio využívá a používá, protože zvuk je nositelem těchto emocí. Pochopitelně každý máme ten film svůj, každý máme své vlastní představení
A to je na tom to úžasné, protože to, co někomu přivodí emoce libé, tak někomu naopak. Znám pár lidí dokonce, kteří i s tím předposledním zvukem nemají žádný problém a mají u toho příjemné emoce, což nechápu, ale jsou takový. A je to věc, která pochopitelně u toho vysílání se dá velice dobře využít. A pokud je to vysílání dobře konstruováno, dobře děláno, tak de facto by se právě s tímto principem mělo pracovat co možná nejčastěji. Vyvolat a dát možnost těm příjemcům a posluchačům přehrávat si své vlastní obrazy v hlavě, pokud možno pozitivní, poněvadž pochopitelně k negativním by se těžko chtěl někdo vrátit, ale přehrávat si ty pozitivní obrazy a pracovat s nimi. Je to věc, která se nevždy daří, poněvadž je to poměrně složité. Samozřejmě je možno představit jakousi prvoplánovou zvukovou kulisu, která pochopitelně je jasná, že něco vyvolá, ale není to vždycky dobře pochopitelně a člověk, pokud je moc prvoplánový, tak se stává průhledným a nebude to asi funkční, poněvadž ti lidé ho odhalí. To znamená, je dobré s těmi zvuky ve smyslu tom, pojďme si hrát divadlo a pojďme těm lidem v těch hlavách nechat rozproudit něco, co si představit chtějí, tak tato snaha je de facto u veškerých komerčních stanic a to těžiště té práce většinou bývá na těch, kteří tam mluví, to znamená zejména na bedrech moderátorů. Samozřejmě problémem v českých zemích, nejenom v českých zemích, ale tady obzvlášť je ten, že těch dobrých lidí, kteří jsou schopni tohoto, to znamená za pomocí nějakého zvuku, i když je to zvuk, který vydávají ústy, vyvolat nějaké emoce, tak těch je teda po hříchu málo a velice špatně se hledají, poněvadž šikovných lidí nejenom do rádií, je jako šafránu. Nakonec s tím, že zvuk může vyvolávat v hlavě obrazy, které potřebujeme a které chceme a chceme, aby ten člověk si je odnesl, s tím se pracuje od nepaměti daleko dřív, než začali používat tohle, kdy v okamžiku, kdy někdo pracoval se zvukem tímhle způsobem, tak každý věděl, co má udělat, že jo? Zahodit vidle a jít, protože prostě bylo 11 hodin, začala bohoslužba třeba a bylo potřeba někam dojít. To znamená, se zvukem jako se sdělením se pracuje po mnoho a mnoho staletí a de facto nic se nezměnilo do dnešní chvíle v tom, že se zvuku pro tento účel používá vlastně nepřetržitě a rádio je tím jasným důkazem. Kdo je nejdůležitější na celém rozhlasovém vysílání a o čem to rozhlasové vysílání v komerční sféře je publikum. Publikum je ošemetná věc a publikum je artikl, bez kterého komerční stanice nepřežijí ani týden, ani den. Samozřejmě tak, jak se v klasických mediálních studiích hovoří o třech skupinách publika, ať už je to publikum potenciální, platící nebo zasažené, tak u rádií komerčních trochu z toho vypadává ta prostřední část, ten prostřední segment. To publikum platící tam prostě chybí. Jak už jsem říkal, je to trošku nepravda, poněvadž je to publikum platící, nebo respektive chybí publikum platící, které by platilo za tu službu jako takovou, což samozřejmě není a rád jim to citelně chybí, ale máme tam pochopitelně to publikum, které platí skrze toho inzerenta a skrze toho, kdo de facto tu stanici živí, to znamená skrze partnery, reklamní partnery, kteří si tam kupují svůj reklamní čas. Publikum je de facto jediná komodita, kterou komerční stanice může nabídnout inzerentovi. To znamená, je to jediná věc, na kterou de facto má jako svou konkurenční výhodu na rozhlasovém trhu a jediná věc, kterou může zpeněžit. Kdysi před lety byl v České republice jeden významný člověk, jmenoval se Michal Zelenka, který se věnoval rozhlasovému biznisu, co pamatuji, bohužel už zemřel, a ten strašně ošklivě říkal posluchačům a pejorativně nazýval ušatý peněženky, což od něj nebylo vůbec hezké, ale byla to 100% pravda.
Protože přesně takhle je mnohdy vnímán posluchač v té komerční části rozhlasového biznisu. A já si myslím, že to je špatně samozřejmě, ale svým způsobem je to pravda, poněvadž to jsou ti, kteří nosí ty peníze do toho rádia skrze ty firmy, které v rádiu peníze utrácejí. Právě proto, že ten posluchač a to publikum jako takové je hlavním obchodním artiklem té stanice, tak si myslím, že by se o to publikum měla stanice velmi dobře starat. A měla by ho velmi dobře znát. A to tak, že opravdu velmi dobře a detailně. Je to kámen úrazu de facto v celé Evropě, na celém světě a čím víc jdeme do střední Evropy, tím se stává ten problém znalosti toho publika, toho posluchače, čím dál tím žhavější a čím dál tím aktuálnější, protože to všechno stojí neskutečné množství peněz, poznat posluchače a zjistit, co je vlastně zač. Čeho může rádio využít a využívá, je to, že stále ze všech empirických výzkumů vychází jako nejdůvěryhodnější médium. I v současné době, kdy můžeme vidět, že třeba v České republice jaksi nastoupila všudy přítomná nedůvěra v klasická média, mnohdy neopodstatněná nedůvěra v klasická média, nedůvěra naprosto zjištně a uměle vyvolávaná, tak i v této chvíli, pokud se zahledíme do výzkumu z roku 2016, tak naprosto drtivá většina respondentů, kteří jsou příjemci nějakého mediálního obsahu prostřednictvím nějakého mediatypu, uvádějí rádio jako nejdůvěryhodnější médium. Což je velká výhoda, ale přiznejme si, že to je dáno také tím, že rádio je takové trošku nekontroverzní médium. A pokud si ho postavíme vedle televize, vedle vyhraněných printů, ať už vlastněný některým oligarchou nebo nevlastněné, to není podstatné, tak to rádio vedle toho je takový neškodný beránek a svým způsobem sklízí ovoce za něco, o co se moc jakoby nezasloužilo, protože to rádio nemá proč budit nedůvěru, protože ve valné většině mluvíme pořád o komerčních stanicích, ono ani nedává žádný důvod, proč mu nedůvěřovat, poněvadž nenese žádná zásadní sdělení. Což je na jednu stranu smutné, na druhou stranu to vychází z toho, co posluchač chce a co deklaruje jako střed svého zájmu a očekávání od tohoto typu média. Je samozřejmě velmi dobře zapamatovatelné a právě tím, že využívá všech těch dobrých a pozitivních vlastností zvuku, tak jak jsme si to tady velice stručně ukázali, tak díky tomu může využívat ten benefit pro sebe a pokud dá to sdělení dobře a pokud dobře pracuje se svým poselstvím a s tím, jak je to poselství zpracované, tak může dosáhnout toho, že ta paměť je i relativně dlouhá. Pochopitelně nepřichází to samo od sebe, nepřichází to samo sebou a musí se s tím zvukem a s tou podobou toho poselství dobře pracovat. De facto ta vlastnost té zapamatovatelnosti je využívána od začátku rádia, zejména v jeho zlatých časech. Protože když se podíváme do doby první republiky, nemyslím ani tak u nás, ale jako spíš za mořem, a do 50. 60. let, tak pokud se podíváme na zrod všech hudebních hvězd, tak ten zrod samozřejmě byl v rádích. A do dneška většina interpretů ví, že ty skutečné hity u té majoritní vrstvy obyvatel, to znamená u obyvatel, dejme tomu 30+, u té nejproduktivnější části, pořád dělají rádia. Black or white, I can see it.
pořád prostě ve chvíli, kdy mluvíte s interprety a mluvíte potom následně i s posluchači, tak ta paralela mezi rotací v těch komerčních stanicích a prodejem jejich nosičů a návštěvností jejich koncertů je naprosto neodiskutovatelná. De facto i velké firmy používají stejný princip jako hudební interpreti a pracují se svými zvukovými logy a se svými zvukovými znělkami úplně stejně, tak, aby je dostali do paměti posluchačů. Žijte s chutí. Asi, když bychom neviděli ta loga, tak si většina z nás vybaví, jakým způsobem lze spojit jednotlivá loga s jednotlivou značkou. A i ty velké firmy a velcí hráči vědí, že je dobré pracovat nejenom s obrazem a nejenom s tím vizuálním vjemem a s tou vizuální stránkou věci, ale i se zvukem. Pochopitelně, aby to všechno fungovalo, tak musí přijít to největší zlo, které rádia nesou, a to je opakování. De facto, když se zeptáte uživatelů, co jim nejvíc ze všeho vadí, a to je těch 21 let, co v rádiu jsem, tak na první místě nám všichni řeknou, vyhrajte furt to samý. Pořád tam je to samý a to jsou furt ty samý písničky a to. Ano, mají pravdu, ale pokud by to tak nebylo, tak by se celý ten trh rozpadl. Ono by to přestalo fungovat jako celek. Protože v okamžiku, kdyby tam nebyla ta rotace, jak se říká, a nevracelo se to zpátky a netočilo by se tam nejenom, nemluvíme jenom o hudbě, ale de facto i ta reklamní sdělení, tak by de facto nic z toho nefungovalo a to rádio by nevypadalo tak, jak vypadá. To znamená, to opakování je nutné zlo, které se musí vybalancovat a ne každá stanice se s tím dobře popasuje a ne každá stanice to udělá tak, aby nepřekročila takovou tu pomyslnou, velmi tenkou hranici, za kterou se to zlomí a ten uživatel řekne tak a dost. Tuto chvíli končím, protože mám jen jedny nervy, jedny uši a dál nemohu. A přeladí někam jinam samozřejmě. Nedovolit zapomenout je de facto základní motto, které má každý asi mediální konzultant v tom rádiu, to znamená ten, který prodává uživatelům ten vysílací čas. Ale nejenom, samozřejmě i hudební dramaturg, který pracuje s hudebními databázemi a s tím, co všechno posluchačům předloží a co všechno jim dá tak, aby byl schopen vytvořit ty hity. A de facto i v dnešní době paradoxně, kdy většina vaší generace samozřejmě nevytváří své hity někde v rozhlasovém vysílání, to pochopitelně už dnes funguje zcela jinak a myslím si, že vy své vlastní hity vytváříte v úplně jiných databázích hudebních, než je rozhlasové vysílání jakýkoliv stanice. A tak i v dnešní době ve velké části posluchačů ještě tenhle ten způsob funguje a my v rádích říkáme zaplať pámbu. Akorát už 10 let přemýšlíme nad tím, kdy to skončí a každý den se modlíme, aby to ještě pár týdnů nebo pár měsíců vydrželo. Firmy pochopitelně všech těch věcí, které fungují a které jsou funkční, využívají a snaží se pochopitelně jak si získat pro svůj vlastní prospěch a to balancování mezi tím, aby se rozhlasové vysílání nestalo teleshoppingem, což se bohužel někdy stává, a tím, aby bylo schopno se uživit, je tak velmi problematická záležitost, že se v tuto chvíli stává jednou z nejobtížnějších disciplín, které vůbec jakoby v rozhlasové branži jsou. Pochopitelně to, že musí být o firmě slyšet, to, že je tam ten potenciál, že by ta stanice mohla udělat hit de facto i z produktů, i ze značky nějaké firmy, i z nabízené služby. To pořád visí ve vzduchu a ty firmy to chtějí a chtějí a chtějí. A na tom rádiu je to, aby toho nebylo příliš. Pochopitelně veškerých svých výhod, které rozhlasové vysílání jako takové nese, to znamená i to, že třeba 3x efektivnější než print, se snaží využít a patřičně to tomu uživateli, myslím teď tomu komerčnímu uživateli a tomu partnerovi té stanice, náležitě prodat. No jo, jenže co s tím, když potom těch stanic je relativně hodně a máte pořád
jedny uživatele a pořád jedny obchodní partnery a vy je potřebujete nějak rozložit mezi ty stanice. De facto ten, kdo začal tuto problematiku řešit, tak byly rozhlasové stanice ve Spojených státech v 50. letech a vymysleli něco, čemu se říká rozhlasové formáty. Někteří mediální teoretici tvrdí, že rozhlasové formáty byly pouze komplotem rozhlasových stanic a hudebních vydavatelství, ale ono to podle mého názoru až tak není a primárně šlo o peníze, jako vždycky, a primárně šlo o rozdělení trhu. Poněvadž pokud máte jednu skupinu uživatelů a jednu skupinu firem, které jsou schopné vám dát peníze, tak se prostě o ně musíte nějakým způsobem podělit. A zvolila se cesta, která se de facto používá do dneška, to znamená nějakých 60 let, a to je to, že byly stanoveny a nějakým způsobem nastaveny rozhlasové formáty. Myslím si, že zastavit se krátce u rozhlasových formátů je důležité, poněvadž rozhlasové formáty rovná se věkové skupiny a věkové skupiny rovná se úplně jiný způsob komunikace. To znamená, rozhlasový formát není jenom o hudbě, ale je i o kontentovém obsahu, je hlavně o očekávání toho publika, je o tom, co ten posluchač od toho vysílání chce, proč ten knoflík zmáčkne nebo s ním otočí nebo cokoliv dalšího. A na to všechno se musí lidé, kteří tu stanici programují, zaměřit a také to všechno musí, nebo by měli, alespoň zkoumat. V České republice a nejenom v České republice jsou dominantní tři formáty. Je to formát CHR, formát AC a formát Oldies. Myslím si, že když si ukážeme, jakým způsobem jsou v té hudební oblasti odlišní, tak pochopíme, jak moc se budou lišit i v těch ostatních oblastech. To jsou stanice CHR, které jsou v České republice prezentovány zejména Evropou 2 a rodinou Fine Radio, to znamená všemi stanicemi Fine Radio. A vlastně jsou to stanice, které to mají podle mého názoru v současnosti nejtěžší. Poněvadž oni se snaží oslovit vás, nebo většinu z vás. Což jako tady je celkem dobrá úspěšnost, protože když jsme si říkali, kdo poslouchá rádia, i když nevím jaká, tak jakoby nějakou šanci tady teoreticky mají. Ale obecně, pokud srovnáme poměr lidí, kteří poslouchají rádio zhruba mezi 12. a 29. rokem věku, což je ta hlavní cílová skupina CHR stanic, tak je to samozřejmě úplně někde jinde, než v generaci nebo u posluchačů kolem 40., 45. roku věku, nebo i 35. Je tam velký rozdíl, opravdu propastní rozdíl. A samozřejmě s tím, jak nastupují nové a nové generace a přicházejí noví mladí a nové generace a Y střídá Z a Z střídá milení a všechno se nám to motá dohromady, tak pochopitelně těch posluchačů ubývá a ty stanice takzvané nejmladší, které se snaží oslovit to nejmladší publikum, to mají čím dál tím těžší, poněvadž už neví, s čím mají přijít, aby své posluchače a své uživatele získali. Naprosto nejpočetnější rodinou a rodinou stanic v České republice a všude na světě jsou stanice AC, to znamená stanice, které se zaměřují na takzvaného dospělého, stanice, které třeba v Brně můžou reprezentovat Hit Radio nebo Hit Radio City tady a třeba Krokodýl, což jsou stanice, které
se zaměřují na zhruba 20 až 45, nebo 25 až 45 a tam hledají de facto svého koncového uživatele a míří na ten nejproduktivnější věk, což z hlediska ekonomiky je asi to nejvýhodnější. To už jste slyšeli tu směsku, takže Hitradia, Krokodýl a všechny AC stanice se snaží vybalancovat de facto tu propast mezi CHR stanicemi a mezi Evropou a dejme tomu Impulzem, mezi Fajnem a Blaníkem, poněvadž přesně Impuls a Blaník jsou ty stanice, které reprezentují tzv. Oldies formát. To znamená formát, který je od 40 let věku výše, ale není to tak u žen. Je zajímavé, že ženy v tomto jsou nejnevyspytatelnější uživatelé a přitom všechny stanice ženy chtějí mít, poněvadž ženy jsou věrné. Ženy jsou věrné posluchačky, věrné a ženy poslouchají déle, poslouchají pozorněji. Pokud získají nějaký citový vztah ke stanici, tak u ní většinou zůstávají. Chlap ne, chlap jede v autě a je schopný přejet 8 stanic prostě během cesty do práce, nedělá mu to problém. A když dojede, tak vůbec neví, co slyšel. Žena to tak nemá. Žena chce, aspoň podle toho, co oni sami o sobě říkají, chce prožít nějaký vztah i s tou stanicí. A chce tam mít nějakou vazbu a chce tam mít nějakou pozitivní emoci. Znám spoustu posluchaček, kterým je 25-30, které poslouchají Blaník. A když se jich ptám, proč poslouchají Blaník, poněvadž k tomu nerozumím a chci to vysvětlit, tak jediným jejich argumentem je to, že prostě si tu českou písničku zaspívají. Je jim úplně jedno, že to je Michal David nebo Helena Vondráčková a jsou schopní to přijmout a jenom pro ten pocit prostě nějakého toho souznění s tou stanicí jsou. Muž to tak nemá. Možná muži méně rádi zpívají, ale nemá to tak. Ty ženy jsou v tomhletom prostě jiné. A proto u těch oldies stanic sice hovoříme o nějaké cílové skupině, ke které se snaží hovořit, to znamená dejme tomu těch 40+, ale mnohdy mají u sebe, aniž by chtěli, a jsou za to rádi, ženy opravdu kolem 30. roku věku a ty potom chybí těm stanicím třeba právě AC. Je to o hvězdách, a usívají. Je to o hvězdách, prostě na všechno máš jasnou odpověď. Oh yes, I'm the great pretender. Pretending I do it well. Cesti na mě tu pězíra po trezoru. Na všechno může čas, ten, co se skrývá. Takže tohle to byla taková směska, která reprezentuje oldies stanice. Samozřejmě oni mají velkou výhodu, že v svém portfoliu mají jména, která jsou věčná. Že jo? Beatles, Elvis Presley, nevím kdo všechno, ale v každé té dekádě se najde prostě jméno či jména, která jsou navždy a asi každý o nich někdy slyšel, každý je někdy ve svém životě zaznamenal a pochopitelně ten velký důraz na českou tvorbu jim vytváří to podhoubí, zejména, jak jsem řekl, u žen, protože to procento i posluchaček je větší než procento posluchačů a zachovává jim výrazně větší věrnost. To znamená, až se budeme bavit o výzkumech poslechovosti, tak a možná se tam i ukážeme, tak u těchto formátů je vidět, že ti posluchači poslouchají podstatně déle než u těch stanic mladších. Samozřejmě u CHR je to dáno tím, že ten mladý člověk je přelétavý z podstaty věci.
Posluchači jsou velice zvláštní v tom, že to, co je na jednu stranu výhoda, to znamená, že není potřeba tomu vysílání věnovat pozornost, tak bohužel to nevěnování pozornosti dělají velmi intenzivně. To znamená, poslouchají kulisově a poslouchají na pozadí a moc nevěnují tomu vysílání pozornost. Někdy si samozřejmě ty stanice na to můžou sami, poněvadž věnovat tomu pozornost by byl hřích a opravdu slouží jako vata. Někdy je to dáno tím, že prostě ten uživatel jenom využívá benefitu, který mu to vysílání poskytuje. To znamená, funguje v tu chvíli to vysílání jako background, je to nějaká kulisa, něco, co prostě příjemně někde plyne a u toho se dá dělat 86 dalších věcí. A samozřejmě pro tu stanici to klade větší důraz na to nepříjemné opakování, o kterém jsme hovořili. A pak ta malá část, která se věnuje pozorně a poslouchá, nedej pánbu, selektivně a už vůbec ne kulisově, tak ta potom samozřejmě to opakování zaznamená daleko víc. Ta většina, která poslouchá kulisově, ta ne, tý to nevadí. Ale těm, kteří poslouchají podrobněji a nějakým způsobem se věnují tomu vysílání víc, taky samozřejmě s tím mají problém větší. Menší skupina poslouchá selektivně, to znamená vybírá si, ale tady už se pomalu dostáváme do té sféry jakoby spíš stanic veřejnoprávních, spíš takzvaných talk stanic, to znamená stanic s důrazem na mluvené slovo a pochopitelně se dostaneme k soustředěnému poslechu, kde už vyloženě, nevím jak vy, ale já soustředně poslouchám většinou jen to, co mě zajímá, to, na co jsem připraven ve smyslu tom, že vím, že to v tom vysílání bude a počkám si na to, a nebo u zpravodajských stanic. Všechny tyhle tři druhy poslechu jsme schopni identifikovat u všech typů stanic. Mění se pouze procento zastoupení těch jednotlivých typů. To znamená, zatímco rádio Český rozhlas Plus, pravděpodobně drtivá většina posluchačů poslouchá soustředěně, poněvadž proč by to jinak poslouchali, že v tu chvíli vzhledem k tomu, že se tam nehraje, tak jim unikne veškerá pointa, tak pochopitelně většina těch hudebních komerčních stanic je odsouzena k tomu, že jejich posluchači jsou primárně kulisoví a poslouchají tu stanici jako background. I s vědomím tohoto typu poslechu a těchto typů poslechu je samozřejmě nutno programovat tu stanici jako takovou a pracovat se všemi složkami, které v tom vysílání jsou, s hudbou, se zprávami, s contentem, to znamená s moderátorskou plochou a tak dále a tak dále. Jak už jsem říkal, zhruba 10 let se bavíme o tom s kolegy, kdy to rádio skončí a kdy přijde doba, kdy se dostane úroveň toho poslechu pod hranici udržitelnosti. A jak už jsem řekl, tak zatím ta doba nepřišla, což jsme všichni rádi. A když se člověk podívá na to, kolik lidí deklaruje, že poslouchá nějakou rozhlasovou stanici, a je to zhruba kolem 83% obyvatel České republiky, čemuž se mi nechce moc věřit, úplně upřímně, tak se zdá, že se jakoby nic neděje. Ale ono se opravdu děje. Je to samozřejmě dáno tím, že rádio jako asi nejvýrazněji ze všech masových médií prošlo nějakou, nebo spíš neprošlo žádnou změnou. De facto rádio, tak jak vzniklo na začátku 20. století, tak vlastně v nezměněné podobě vypadá dodnes. Jo, to znamená, díky tomu, že se pouze měnily jakési vlnové délky, na kterých vysílá, ale jinak ten princip zůstává pořád stejný, tak nejhůř odolává nějakým vlivům remediace a změny toho, jak lidé konzumují média jako taková. I proto to rádio si nese sebou jednak všechny ty výhody toho dobrého konzervatismu a toho, že ta tradice a některé zažité postupy už jsou natolik rutinované v tom dobrém slova smyslu, že nesou kvalitu, tak samozřejmě i ta negativa a to, že najednou ta nastupující generace vlastně už komunikuje úplně jiným způsobem, než poslouchat něco přes nějaké velmi krátké vlny a něco ladit. Samozřejmě druhá věc je spojená s digitalizací rádia a s tím, co přinese
tento fenomén, i když se bojím, že i když je tady stanoven nějaký termín 2025, do kterého má být v České republice veškerá rozhlasová produkce převedena do digitálu, takže k tomu samozřejmě nedojde a budeme svědky mnoha výjimek a všeho dalšího, poněvadž v tu chvíli by mohl nést rozhlasové vysílání další obsah a další typy mediálních sdělení a otevřela by se úplně nová oblast pochopitelně podnikání v tomto biznisu. Já jsem si půjčil pár čísel respektive z výzkumu pana Macka z Fakulty sociálních studií a jeho týmu z loňského nebo předloňského roku. A když se podíváme, jakým způsobem se tam mění třeba v oblasti přijímání zpráv, to, jak lidé konzumují rozhlasové vysílání a konzumují jiné mediatypy, tak už na tom vidíme, že to rádio prostě má problém jako mediatyp. Jo, že opravdu, a pochopitelně čím mladší ta věková skupina je, tím větší ten problém má. To znamená, pokud se hovoříme o tom, že ve věkové skupině 18 29 je 14% lidí, kteří čerpají zprávy nebo jakékoliv informace z rozhlasu, tak je to celkem problém a proto mají ty CHR stanice, o kterých jsme mluvili před chvílí, takovou potíž s vybudováním nějaké pevné posluchačské základny, protože to množství těch lidí je poměrně malé. Co mě velmi překvapilo tenkrát, když tato zpráva vylezla, takže právě v této nejmladší věkové skupině, která byla předmětem toho zkoumání, dokonce i tisk má větší zastoupení, co se týká příjmu zpráv a očekávání zpráv než rozhlasové vysílání. Samozřejmě s nárůstem věku se to mění a dochází tam k nějakému posílení toho postavení, ale pořád, když se podíváme, že u šedesátníků vede internet nad rozhlasem, což je celkem varující pro provozovatele rozhlasového vysílání, poněvadž když i u šedesátníků vede internet, tak to znamená, že ta platforma rozhlasová opravdu je někde na, nechci říct na vrcholu, ale na té sestupné trajektorii. Můžeme se podívat, a to je ještě zajímavější a třeba pro nás z regionálních rádií daleko víc frustrující, je to, odkud lidé přijímají lokální informace. A když se podíváme, že místní pouliční rozhlas je jaksi vyhledávanější médiem než lokální rádio, tak já v tom vidím velký problém. A je otázka, a myslím si, že nebudu daleko od pravdy, že větší podíl viny na tomto stavu mají provozovatelé těch lokálních stanic, poněvadž prostě nezásobují toho uživatele takovým obsahem, aby mu dala přednost před lokálním pouličním místním rozhlasem, což je opravdu výsledek jakoby neveselý. No. Mají stejně rádio jak informační nástěnky, tak to k tomu nevím, co bych řekl, no, to je smutné. Tohle je další graf, který to jenom jakoby dokládá a potvrzuje to, že opravdu, jak si to rozhlasové vysílání nemá v tuhle chvíli na růžích ustláno a je buď zralé na nějaký refresh, a nebo na nějaký velký třesk. Když se podíváme na situaci, v které to rádio je a v které se to rozhlasové vysílání nějakým způsobem pohybuje, tak se dostáváme k meritu věci, proč zde dneska vlastně všichni sedíme, a to je proto, aby jsme si řekli, jak důležitá jsou data o posluchačích pro provozovatele komerčních rozhlasových stanic. De facto dalo by se říct, že když jsme vzpomněli na 30., 50., 60. léta, kdy de facto nejdůležitějším člověkem v komerčním rádiu byl hudební dramaturg. Možná jste viděli někdy ve svém životě filmy, které se věnovaly osobnostem některých hudebních dramaturgů ze světových rádií, protože to byli lidé, kteří stáli právě za úspěchem těch největších hudebních hvězd z 50., 60., 70. i 80. let, ještě když tam už ta televize jakoby to válcovala samozřejmě. Ale dneska už to tak není. Já jsem nedávno říkal jednomu svému kamarádovi, který pracuje v jednom nejmenovaném rádiu. Říkal jsem, ty už ten nejseš vůbec potřeba. Tebe nahradili excelovskou tabulkou a de facto ten Excel dělá tu práci za tebe. Sice to bylo s nadsázkou, ale dobře to dokumentuje to, jak jsou ta data velice důležitá
pro provozovatele těch stanic. Paradoxně začnu de facto od konce výzkumu. To znamená od toho, kdy někdo zkoumá, jak jsou ta rádia úspěšná. V České republice se výzkumy poslechovosti dělají 4x ročně. Výzkum se jmenuje Radioprojekt a dělá ho společně konzorcium dvou renomovaných českých agentur, Median a STEM. A tyto dvě agentury společnými silami zajišťují zkoumání poslechovosti pro všechna rádia a všechny rozhlasové stanice v České republice. Na tom je pozitivní to, že je tam předpoklad objektivity v tom smyslu, že se nedá nikomu z těch rozhlasových stanic nadržovat, poněvadž každý tam hlídá každého. To znamená, v okamžiku, kdy tam je něco, co vypadá, že není úplně dobře, tak se pochopitelně ozvou všichni ti, kterých se to týká, a naopak. To znamená, ten mechanismus, kdy jsou tam všichni sobě hlídacími psy, je funkční. Co moc funkční není, je to, jak ten výzkum jako takový vlastně funguje a na jakých principech je založen. Co ten výzkum měří? Měří několik základních veličin, které jsou pro provozovatele rozhlasového vysílání nejdůležitější a které oni potom potřebují právě pro tu argumentaci vůči svým reklamním partnerům, to znamená těm, kterým chtějí prodat reklamní čas. Jednak se měří takzvaná znalost těch rozhlasových stanic. Měří se týdenní poslechovost, denní poslechovost, podíl na trhu a doba poslechu. Znalost se měří velice zvláštním způsobem, a to tak, že se ptáme, nebo respektive agentury se ptají toho respondenta na to, kterou stanici si vybaví jako první, bez jakýchkoliv nápověd. A takhle to jde dál a dál, to znamená přes to, jaké stanice posloucháte alespoň jednou v týdně, jakou stanici jste poslouchal včera, jak dlouho tu stanici posloucháte a jde to víc dopodrobna, v kterých časech, v jakou hodinu a tak dále a tak dále a tak dále. To všechno, když se dá potom dohromady, tak z toho vznikne takováhle šílená nepřehledná tabulka, kde de facto potom vidíte různé stanice a u nich různé veličiny, kde máme nějakou znalost vždycky v tisících a v procentech z celkové populace, z které je zkoumána. To znamená, tohle to je regionální výzkum v kraji Vysočina z nějakého období pár let zpátky. To není podstatné. Region kraje Vysočina má 419 tisíc respondentů, rovná se obyvatel, nebo respektive ta celková populace 419 tisíc lidí ve věku 12 až 79, protože na věku 12 až 79 se ty výzkumy dělají. A vidíte tam vždycky absolutní číslo a kolik to je procent právě z téhleté celkové populace. Týdenní poslechovost, to znamená, kolik tisíc lidí poslouchá a kolik to je procent ze znalosti. Denní poslechovost, kolik tisíc lidí poslouchá denně a kolik to je procent z týdenního poslechu. A pak už máme nejčastěji poslouchanou stanici, to znamená takzvaná stanice první volby. Tam je otázka, kterou stanici volíte nejčastěji a kterou máte naladěnou jako číslo jedna. Share, to znamená podíl na trhu, což je vzorec veličin denního poslechu a doby poslechu. A to poslední je, kolik minut věnuje člověk denně poslechu té dané konkrétní stanice. Tohle všechno jsou veličiny, které jsou pro tu stanici důležité a zásadní, ale v čem je problém? V tom, že se ptáte lidí, co poslouchali. To znamená, když se nad tím zamyslíme, tak de facto nikdo neměří poslechové chování v tu chvíli, ale měří jakousi paměť na poslechové chování, což jako není úplně totéž a ta relevance bude malinko pravděpodobně jinde. A jak jinde, to není možno nikde změřit, nijak doložit, poněvadž prostě pořád zkoumáme jenom vzpomínky. V tomhle má velkou výhodu televize samozřejmě, poněvadž se svými peoplemetry, které mají rodiny doma, vědí všechno v tu danou chvíli a naprosto precizně a přesně, protože krabička zaznamená jakékoliv přepnutí, vidíme v kterou denní hodinu, dá se to párovat s pořady, které probíhají v té televizi. A programoví pracovníci televizí si myslím, že v tomhletom musí být šťastní, jak blechy, až přesně vědí, co funguje, co nefunguje. Rádia v této pozici nejsou, poněvadž existují sice nástroje, jak postupovat stejným způsobem, takzvané pasivní audiometry,
které se zkoušely v některých zemích v Evropě, ale zborově, zejména ty velké rozhlasové stanice, prostě ty pasivní audiometry nechtějí. Proč je nechtějí? No, oni argumentují tím, že pasivní audiometr zaznamená jakékoliv vysílání v dosahu toho člověka, aniž by ten člověk byl iniciátorem toho poslechu. No, znamená, přijdu do restaurace, kde mají puštěnou obsluha nějaký rádio, sednu si tam na oběd a prostě audiometr zaznamená, že poslouchám tu stanici. Je to pravda. Ale na druhou stranu, jsem já pod vlivem toho vysílání v tu chvíli? No jsem, poněvadž pokud platí všechno to, co jsme si řekli předtím, to znamená, nepotřebuji mu věnovat pozornost a pořád na mě působí, no tak prostě pod vlivem jsem, ať už jsem si zvolil tu stanici nebo nezvolil. To znamená, to je ten argument hlavní. Nechceme pasivní audiometry, poněvadž měří i to, co ten posluchač de facto neudělal. To znamená, on se nerozhodl, on přišel do prostoru, kde to rádio hrálo a nebyla to jeho volba. Já osobně si myslím, že tam hrají roli spíš jiné důvody, a to je to, že pokud máte stanici, která investuje do marketingu miliony měsíčně, jako je třeba Impuls, nebo Evropa 2, nebo i Frekvence, tak pochopitelně ta čísla, která vycházejí z takového paměťového zkoumání, jsou daleko větší než je realita. Poněvadž pokud někomu tu značku cpete do hlavy od rána do večera, tak samozřejmě, když se toho člověka potom zeptáte v jakémkoliv empirickém výzkumu, ještě ke všemu po telefonu, tak první, co mi sepne, je ta značka, kterou jsem viděl před 2 hodinama v televizi. Prostě tak to je a funguje to nejenom v rozhlasovém vysílání, na tom je postaven celý marketing a celá propagace značek jako taková. To znamená, já bych hledal ten hlavní důvod v tom, poněvadž ty investice, které do toho marketingu jsou, by se najednou mohly ukázat jako liché a celé by se to zbortilo jak domeček z karet. To znamená, tento způsob měření existuje a všichni s ním musí pracovat. Výhoda toho je, že jsou na tom všichni stejně a mají všichni stejná data k dispozici, ale o tom, že není úplně relevantní, je oprávněno hovořit, si myslím, poněvadž tento způsob výzkumu poslechovosti asi není úplně ten nejpřesnější. A když se vrátím k těm televizím, srovnávat to s peoplemetry zrovna asi nejde. Pochopitelně každá ta stanice chce ten výsledek co nejlepší, poněvadž, jak už jsme řekli, ten posluchač je jediná komodita, kterou můžou tomu inzerentovi nabídnout a říct mu, prosím tě, já tady mám prostě 200 tisíc ušatých peněženek, když použiju to pejorativní označení, a tak si kup ten vysílací čas, poněvadž se ti to vyplatí, protože těch 200 tisíc lidí tě uslyší a třeba prostě 100 se jich zvedne a pojď k tobě nakoupit. Dostáváme se k tomu úplně nejdůležitějšímu a já si zkontroluji jenom často na ní neslušnost, ale abych věděl, co musím stihnout. A to je poznat toho posluchače. Poznat, co vlastně chce. Poznat všechny jeho tužby a přání, poněvadž přece ho potřebuju u toho rozhlasového vysílání mít. Část komerčních stanic nebo většina komerčních stanic používá 3 základní pilíře výzkumu posluchačů. Takzvaná mapping study, AMT a callout. Tyto 3 prvky dohromady tvoří základní pilíř programového výzkumu. Mapping study je základní zkoumání posluchačské obce, které se dělá zhruba 1 za 2 roky. Je to výzkum jednoznačně nejdražší z těch všech, je na největším vzorku posluchačů, je to zhruba kolem 3500 respondentů a zkoumá se tam několik zcela elementárních věcí pro rozhlasové stanice. Jednak hudební žánry, to znamená, co ten posluchač chce slyšet za hudební žánry. Když jsme se tady pouštili ty ukázky, aby ty stanice byly schopny se někam zařadit, to znamená, chtějí vědět, jaké hudební žánry ten posluchač preferuje. Jaké má ten posluchač programové požadavky? To znamená, co tam vlastně chce? Chce tam informace o vaření, nebo tam chce horoskopy, nebo tam chce informace o tom, co bude v kině za premiéry, nebo tam chce nějaký high-tech magazín, nebo něco takového. To všechno je předmětem zkoumání a velice precizního dotazování u těch posluchačů. Podoba zpravodajství. A zároveň se tam zkoumá image té stanice. To znamená nejenom, že se těch lidí ptají, co by vlastně chtěli, ale také se jich ptají, jak vnímáte, nebo když se řekne skvělá hudba nebo nejlepší hudba, jaká stanice pro vás vám přináší tenhle ten benefit. No a ten posluchač se vyjadřuje i k tomu a přiřazuje ty jednotlivé stanice k těm
imidžím. A když to potom celé dáte dohromady, tak na jednu stranu máte to, co posluchač chce, a to, jak vás vnímá. To znamená, jestli vy to jejich očekávání naplňujete. Nejhorší je, když tady máte nějaké jejich požadavky a potom vedle toho postavíte to, že tu image a zjistíte, že de facto ty požadavky moc nenaplňujete. Snaha každé stanice je samozřejmě ty požadavky naplnit. Když se to všechno dá dohromady, tak z toho vychází třeba takovéhle tabulky, to znamená, jsou tam nějaké hudební styly, které jsou preferované, jsou tam nějaké požadavky, obecné požadavky, které posluchač od té stanice chce. Všechno se to dá dohromady a vyjde vám z toho. A samozřejmě i to, co nechce. To znamená to, co je na okraji jeho zájmu a co prostě v tom vysílání jako mít úplně nemusí. Můžete zkoumat taky to, co je třeba motivem k odladění té stanice. Jo? To znamená, vy můžete zkoumat, proč ten člověk odchází od toho vysílání. Co je to, co ho de facto nutí k tomu, aby buď přeladil, anebo úplně vypnul. To znamená, vy získáte informace o těch negativních imidžích a o tom, co je de facto takzvaným odlaďovacím faktorem. Velmi často to bývá vedle technických problémů, nebo alespoň to, co oni uvádějí, i třeba velké množství reklam, hodně soutěží a tak dále a tak dále. Druhým pilířem těch výzkumů je takzvané AMT, nebo Auditorium Music Test. A tam už jdete víc dopodrobna. To znamená, sestavujete ten playlist toho hudebního rádia, tak říkajíc titul od titulu. A jelikož z toho předchozího výzkumu víte, jaké hudební žánry ten váš posluchač chce, tak v tuto chvíli nastává etapa, kdy ty hudební žánry plníte už konkrétními hudebními tituly. To znamená, dáte už těm posluchačům na výběr z konkrétních songů, z konkrétních písní. A ten člověk hodnotí, jakou to u něj vyvolává emoci, jestli se mu ten song líbí, nebo jestli ho miluje, nebo jestli ho nesnáší, poněvadž pořád jsme v té emocionální rovině. Ty výzkumníci chtějí po těch posluchačích vyjádření emocí. To znamená, jako naprosto nejlepší hodnocení té písničky je miluji. Miluji prostě. Ten zní unešen. Je to něco, co mě emocionálně pozitivně nabudí a vyvolává ve mně nějaké pozitivní emoce. Pochopitelně tam zkoumají i to, jakým způsobem je ta písnička vnímána z hlediska její ohranosti, to jestli by ji chtěli častěji nebo méně často a tak dále a tak dále. Pochopitelně i v těchto testech se dá zkoumat imidž jednotlivých programových prvků, to znamená to, jestli jsou lidé spokojeni s podobou zpráv, se zvukovým obalem a tak dále a tak dále. No a pak už z toho vycházejí třeba tabulky, které mají nějaké konkrétní písně, že jo, a konkrétní interprety a jsou ti lidé oznámkováni a tak dále a tak dále. No a když tohle všechno dáte dohromady, anebo programové prvky, když to všechno dáte dohromady, tak v tu chvíli jste schopni nějakým způsobem vytvořit takzvaný základní playlist, to znamená tu hudební stanici de facto naplnit tím nejdůležitějším obsahem, to znamená tou hudbou. Protože to, co vám vyšlo v těch testech, je možno s čistým svědomím svým způsobem dát do vysílání a předpokládat, že to bude mít nějaký úroveň úspěchu. Problém nastane, když v těchto jaksi výzkumech v těch nižších úrovních nemáte úplně reprezentativní vzorky, což se u některých stanic stává, a pak se může stát, že se spolehnete na něco, co z hlediska prosté statistiky a prosté zákonitosti empirických výzkumů úplně fungovat nemůže, poněvadž tam máte tak obrovskou směrnotnou odchylku, že je to napováženou. Ale to je samozřejmě volba těch stanic a volba hlavně množství finančních prostředků, které do takového výzkumu chtějí investovat, poněvadž to stojí prostě velké peníze. Třetím pilířem těch výzkumů jsou takzvané kolauty. Kolauty se dělají každých 14 dní. Jsou to výzkumy, které se zaměřují na nové songy, protože tady jsme byli u songů, dejme tomu, 3 roky a starší, a tadyhle jsme u songů 2 roky a mladší, nebo 3 roky a mladší. Často se tam testují úplné novinky, věci, které třeba ještě nikdo nehraje a chce se zjistit takzvaný jejich potenciál a tak dále a tak dále a tak dále. To znamená, pracuje se tady s písněmi, které
mají možná nějaký potenciál a ta stanice by je eventuálně mohla nebo chtěla hrát, anebo jsou ve vysílání krátkou dobu a zjišťuje se, jestli fungují nebo nefungují a tak dále a tak dále. I tento výzkum může trpět problémem, pokud ta stanice, která si ho zadává, nemá dostatečně velký vzorek těch respondentů, což bohužel u některých stanic také bývá. No a pak a jdeme do čím dál podrobnějších a podrobnějších a podrobnějších tabulek, jenom pro zajímavost, jak takový výzkum vypadá. Co já na tom vidím jako hlavní problém? Vidím na tom jako hlavní problém to, že v České republice všechny ty stanice, nebo drtivá většina jich, dělá pouze kvantitativní výzkumy. To znamená, dělají pouze jeden typ empirických výzkumů a de facto se nikdy nevidí s tím uživatelem tváří v tvář a chvilku s ním nepromluví, když to řeknu obecně. Protože pak zjistíte, že děláte všechno dobře, implementujete všechny výstupy a ono to nějak jakoby nefunguje. To znamená, nedostavuje se ten úspěch, který by měl ruku v ruce s tím jít, poněvadž přece všechno dělám přesně tak, jak bylo řečeno. Postupuju podle nějakých empirických výzkumů. A ono to přesto nefunguje. Je relevantní se v tu chvíli zeptat, proč to tak vzniká, nebo proč k tomu dochází. Je to často proto, že ten výzkum je tvořen a strukturován a designován u stolu mezi skupinou výzkumníků a chybí tam jakýkoliv kontakt s tím uživatelem. To znamená, veškeré podklady do těch kvantitativních výzkumů vznikají zcela odtrženě od těch uživatelů, což je podle mého názoru naprosto elementární problém. A v okamžiku, kdy se nezeptám a nepromluvím s tím uživatelem ještě předtím, než de facto redukuji ta data a redukuji ten vstup, což přece víme, že v kvantitativním výzkumu vždycky redukujeme. A když se stavíme dotazník, tak prostě dáváme jenom určité možnosti. Mám tam všechny možnosti? No jak to můžu vidět, když jsem s tím uživatelem na začátku nemluvil? To znamená, tady může vznikat první problém, že de facto konstruuji svůj nástroj pro výzkum bez kontaktu s tím uživatelem a de facto dávám tam předpoklady, o kterých jsem sice já přesvědčen, ale nevycházejí z žádné empirické reality. A pak se může stát, že ta data, která získám, prostě nedávají ty odpovědi, které já potřebuji. Nedostanu od nich informace a o tom, jak mám reagovat třeba zrovna na remediaci. Na to, že dneska uživatel a konzument prostě vyžaduje i jiné způsoby komunikace. A že zrovna i u takového konzervativního média by očekával úplně jiné způsoby komunikace. Nevím to, poněvadž s těmi uživateli nemluvím. Poněvadž s nimi intenzivně neřeším jejich uživatelský zážitek a to, co si představují pod pojmem nějaký uživatelský komfort. To, že v tuto chvíli spousta těch uživatelů vnímá stanici třeba úplně jinak, než si myslí ta skupina těch výzkumníků, ale oni to neví, protože s nimi prostě nemluví. A to si myslím, že je zásadní problém. Tím pádem je nemůžou dokonale poznat, prostě není to možné, poněvadž s nimi de facto vůbec nepřijdou do styku. I to bylo třeba, nebo stálo na počátku toho, proč jsem si řekl, že je potřeba udělat důkladný kvalitativní výzkum, nebo se pokusit udělat kvalitativní výzkum těch uživatelů a jít k ním a mluvit s nimi. Mluvit s nimi dlouze, dopodrobna, o věcech, které zdánlivě s tou problematikou vysílání ani tak nesouvisí, ale oni to tak vnímají a oni to vnímají, že to do té problematiky patří a pro mě to může být třeba něčím obohacující. Udělal jsem dvě série kvalitativních šetření, kdy de facto se skládaly z nějaké analýzy dokumentů, pochopitelně, poněvadž z něčeho musíte vyjít. Ale primárně to bylo postaveno na focus groupech, na hloubkových rozlovech a hlavně na implementaci prvků designu služeb do vůbec zkoumání uživatelů rozhlasu. Protože proč nepohlédnout na rozhlasové vysílání jako na službu jako každou jinou? Protože v tuhle tu chvíli se ty výzkumy de facto omezí pouze na jeden malinký segment, na jednu malinkou styčnou plochu, kterou má to médium a ten jeho uživatel. A to je prosté vysílání. Ale to přece nejsou všechna místa, kdy dochází
ke kontaktu mezi uživatelem a tím médiem. Jak já můžu vidět, že to vysílání je pořád to nejvíc určující? Neovlivňuje ten vztah k tomu médiu taky něco jiného? Do téhle chvíle to přece nikdo z těch výzkumníků neví, protože se jich nikdo nezeptal. Podle mého názoru existuje mnoho míst, která stojí mezi tou službou, to znamená tím médiem a tím uživatelem, a mohou nějakým způsobem utvářet, nebo alespoň spolu utvářet ten vztah toho uživatele s tím médiem. Právě s přihlédnutím k remediaci a právě s přihlédnutím k tomu, že prostě to postavení toho rádia v myslích a chování, informačním chování a uživatelském chování toho posluchače jsou úplně jiné, než byly před 20 lety. Ten výzkum probíhal ve dvou vlnách během dvou let a vždycky byl proložen prostě analýzou nových a nových dat z těch kvantitativních výzkumů, abych si udělal obrázek o tom, jestli ten původní vzorek je dostatečně nasycen a jestli jsem sebral všechny vhodné typy pro to, abych si vytvořil dobré persony, dobré typické uživatele, dobré ukázky toho, co ti lidé představují pro mě jako uživatelé té služby. To je jenom krátký přehled o tom, jak ty rozhovory probíhaly, kolik lidí se tam účastnilo. Podstatné je, co ti lidé řekli. Jak obrovsky důležité jsou sociální sítě a vůbec sociální média dnes ve vztahu k tomu tradičnímu rozhlasovému médiu jako takovému. Jak moc chtějí uživatelé videoobsah. Já jsem shodou okolností četl, před 14 dny byla konference rozhlasová veřejnoprávních rádií z celé Evropy. Už ani nevím, v které zemi to bylo, ale tuším, že to bylo Řecko nebo nějaký jich to byl. Kde zrovna generální ředitel Českého rozhlasu, a nejenom on, mluvil o důležitosti jaksi více kanálové komunikace s těmi posluchači, jak kdyby mi z duše hovořil v tu chvíli, poněvadž přesně to naši uživatelé řekli a potvrdili. Chtějí kontakt, chtějí hovořit s těmi, kdo tu službu dělají. Chtějí vědět, že s nimi někdo komunikuje a že je někdo poslouchá. Chtějí vnímat ten obsah nejenom tím klasickým způsobem, ale chtějí víc. Chtějí video, chtějí další formy komunikace, chtějí další podoby obsahu. Je to složité pro ty stanice a budou se muset vypořádat s tím, že se před nimi otvírá obzor, v kterém dosud nepůsobili. Ale myslím si, že do budoucna se bez toho neobejdou. Většina dneska stanic ví, že mít Facebook je prostě nutná věc a dávat tam dobré věci je taky potřeba. A spousta stanic s tím už dneska celkem slušně pracuje, i v Čechách. Ale ti uživatelé chtějí ještě víc. Oni nechtějí jenom dobrý Facebook, oni chtějí být v neustálém kontaktu s tvůrci té služby. Chtějí daleko víc informací o aktérech těch vysílání. Už jim nestačí ten anonymní hlas tam někde za mikrofonem, ne. Oni se s ním chtějí identifikovat, chtějí ho poznat, chtějí se s ním setkávat. Byl jsem překvapen, jak obrovsky důležité je pro posluchače osobní setkání s těmi aktéry. Může to zavánět touhou po nějakém bulváru, ale nepodezříval bych většinu těch posluchačů z tohohle úmyslu, ne. Oni chtějí se s tím člověkem mít možnost identifikovat. To, že to rádio ze své podstaty je médiem, který vrací lidstvo ke kmenům, bylo kdysi dávno řečeno McLuhanem nebo naznačeno, a to povídání s těmi uživateli to jen potvrzuje. Oni opravdu chtějí být součástí něčeho. Chtějí patřit do nějaké skupiny a chtějí se s tou skupinou identifikovat. A proto je takový důraz na tom přiblížení se těm tvůrcům. To znamená, chtějí s nimi být v úzkém kontaktu a chtějí o nich vědět víc. Daleko větší důraz dávají na podobu toho obsahu nehudebního. A teď nemyslím na nějakém, že by šlo o nějaký větší rozsah. Ne, jde o to daleko víc a důsledněji a důkladněji pracovat s tím obsahem i u stanic, jako jsou hudební. A u stanic, které si mysleli, že o to nejde, ale ono o to jde daleko víc, než šlo dřív, a daleko víc ti posluchači chtějí obsah, který je na úrovni. A chtějí ho i u stanic, které ho do té doby nedodávali.
a jsou také daleko tolerantnější třeba v těch hudebních oblastech, pokud se jim dostává uspokojení v těch všech ostatních kanálech. A pokud ta služba je kvalitní i ve směrech a v oblastech, ke kterým se nedával de facto žádný, nebo na které se nedával žádný důraz tvůrci. To jsou ty nejdůležitější věci, které z mého výzkumu vyplynuly a které si myslím, že stojí za to ověřit do budoucna a stojí zjistit, jestli to je opravdu majoritní přesvědčení posluchačů a jestli dominantní část té posluchačské obce to vnímá stejně jako ta skupina, která se účastnila těch kvalitativních výzkumů. Já jsem následně samozřejmě nějakým způsobem v těch dvou fázích vymodeloval a zhmotnil ty účastníky do nějakých person, do nějakých prototypů typických pro tu danou skupinu. Každá měla svou vlastnost, každá z nich měla nějakou svou jasnou signifikantní, své jasné signifikantní postavení ve skupině těch posluchačů a měli nějaké unikátní své vlastnosti a ty postavy se staly jedinečnými. Každá z nich potom vyjádřila svůj postoj, tady to teda skoro není vidět, ale vyjádřila svůj postoj k jednotlivým těm kontaktním místům a řekla, jak je s nimi spokojená, jakým způsobem je vnímá, jak jsou pro ní důležité a co všechno by bylo dobré, aby dělala ta služba lépe. Myslím si, že pohled na to vysílání a na vůbec na fungování rozhlasových stanic v tom globálnějším měřítku a v tom, že už nejde jenom o tu jednu linii a ten jeden segment, je strašně důležité a pro budoucnost těch rádií zcela zásadní. A pokud k tomu nepřistoupí tímhletím způsobem, tak se budou potýkat s tím, že budou stále méně a méně rozumět svým uživatelům a stále méně a méně chápat své posluchače. V závěru toho výzkumu samozřejmě byl vytvořen nástroj, který by měl ověřit, jestli, jak už jsem naznačil, výstup z těchto výzkumů je platný a jestli ho takhle vnímají posluchači v masovém měřítku a jestli se dá říct, že to je přesvědčení většiny. To, jestli s tím ty rádio rozhlasové stanice už budou pracovat nebo ne, samozřejmě na nich a jakým způsobem se k tomu postaví, je pochopitelně jejich volba, poněvadž co to obnáší, je jasné, to jsou finanční prostředky, které do těchto výzkumů je nutno vložit následně a pokud by chtěli tímto způsobem uvažovat o rozhlasovém vysílání, tak by se v tu chvíli začalo hovořit o úplně jiných finančních prostředcích, které jsou do toho investovány než do této chvíle. Což pochopitelně je jedním ze základních faktorů, které komplikují změnu přístupů těch provozovatelů k tomu, jak zkoumají své uživatele. Za mě z těch dvou let, které jsem věnoval tomu jinému způsobu nahlížení na uživatele rozhlasových stanic, vyplynulo jednoznačně, že prvky, které třeba v designu služeb vidíme, jsou uplatnitelné i u služby, která jako na první pohled k tomu moc nepasuje. A že určitě se touto optikou lze na rozhlasové vysílání dívat a myslím si, že by to bylo dobré, kdyby na něj bylo touto optikou nahlíženo. A že vůbec jakoby, práce s kvalitativním výzkumem je práce, která se sice v mnoha zemích ve světě dělá, ale u nás tolik ne a myslím si, že to je obrovská škoda a kombinace obou těch přístupů je prostě nezbytností. Proto, aby ta data, která na konci stojí a podle kterých se ty rozhlasové stanice programují, byla relevantní, byla kompletní a dalo se s nimi bez nějakých větších obav pracovat. Jestli je rádio médium na ústupu, opravdu nevím a netuším to. A i když, jak už jsem říkal, se o tom bavíme spoustu let, tak v tuhle chvíli neznám nikoho, kdo by si to dovolil nějak predikovat s výraznou ambicí toho, že bude mít pravdu. Já jsem přesvědčen o tom, že se výrazně změní role rádia jako takového a postupně se z té hudební části bude přesouvat více a více do oblasti nějakých sdělení, které přinesou benefit těm lidem, kteří mu věnují pozornost. Jsem přesvědčen o tom, že to bude médium, které bude stále více a více nějakým druhem
přítele a partnera těch lidí, kteří budou tuto službu využívat. A to ponese daleko větší a větší důraz na intenzivní a nepřetržitý kontakt s těmi uživateli. A na nějakou permanentní zpětnou vazbu, která tam bude probíhat, právě proto, aby se ti uživatelé opravdu mohli cítit jako součástí nějaké komunity. To ale předpokládá naprosto změnit myšlení o tom, jak se rádio programuje a jakým způsobem se zkoumá uživatel a jakým způsobem se věnuje pozornost tomu, co všechno je v tom rozhlasovém vysílání důležité. Já si myslím, že tohle, to, co řekl McLuhan, kdysi dávno platí. A tak, jak jsme si to ukázali na těch zvucích, i když to je samozřejmě příklad trošku s nadsázkou a nemající nějakou touhu po zobecnění, tak si myslím, že tohle to je deviza, která prostě je pořád funkční a platná a je potřeba ji jenom využít a dobře uchopit a dobře zpracovat a pochopit, že být uvnitř a být insiderem toho vysílání už není elementárně jenom o hudbě i u hudebních stanic, ale primárně u obsahu a u kontaktu těch lidí s těmi uživateli. O ztrátě anonymity, o ztrátě nějaké bariéry mezi nimi a o intenzivním přijetí těch uživatelů do rodiny těch tvůrců. A to je, myslím, všechno. Takže děkuju moc za pozornost. Děkuju. Pokud se chcete na něco zeptat a něco vás třeba zajímá a já to budu vědět, tak se klidně ptejte. Toho budu prskat. A jak jste povídal o tom třetím výzkumu, kdy volají lidi ohledně těch nových písniček, tak volalo mi už 1000 lidí z call center, ale nikdo by nevolal ohledně toho, hej, teďka ti budem pouštět písničky a řekni nám svůj názor, tak jak se ty lidi vybírají, nebo jako nějaká databáze je, nebo jak to funguje? Samozřejmě vzhledem k tomu, že ty výzkumy dělají agentury, které nás úplně nepustí k těm datům, tak vycházíme jenom z toho, co oni deklarují. To znamená, postupují prostým náhodným výběrem, který následně doplňují výběrem kvótním, to znamená, vybírají z celé populace České republiky v určitých cílových skupinách, to znamená, vycházeje z toho základního rámce 12 až 79 let, vybírají prostým náhodným způsobem, to znamená, každý z této skupiny má šanci dostat se do výzkumu a následně to dovažují kvótně podle cílových skupin těch jednotlivých stanic. To znamená, pokud je zadavatelem stanice AC, která má zájem 20-45, tak potom samozřejmě ta agentura zužuje ten výběr na 20-45, takže si myslím, že už byste tam mohl někdy padnout. Ale je problém v tom, že těch respondentů je samozřejmě tak málo, že ta pravděpodobnost, že se vás na to zeptají, není úplně největší. Což je jeden z těch problémů, o kterém jsem hovořil, těch respondentů by mělo být pochopitelně daleko víc, poněvadž potom, když tvoříte aktivní playlist podle relativně malé skupiny, tak je to samozřejmě velmi, velmi nebezpečné z mého pohledu. Takže já budu rád, když i vám jako jednou se zeptají a pustí vám nějaký písničky. I když s tím je spojená druhá věc, která není úplně pozitivní, a to je to, že ten výzkum trvá třeba 20 minut. Jo. Což jako v dnešní době 20 minut někoho trápit u telefonu a očekávat, že po 20 minutách bude mít stejnou pozornost jako v těch prvních pěti, se taky bojím, že jako úplně ne vždy sedí. Takže vybírají to náhodně a měl by mít každý z nás šanci se tam dostat. Souhlasím, děkuju. Tak studenti se stydí, tak já se zeptám. Beďo, prosím tě, já bych se tě chtěla zeptat na něco, co se týká asi víc toho tvého výzkumu. Co tě nejvíc překvapilo na té tvojí vlastní výzkumné práci,
ať pozitivně nebo negativně, co se týká výsledku. A jestli a jak se to promítlo do tvé pracovní náplně nebo do toho, jak vlastně ty máš možnost zasahovat do strategie řízení vlastně stanice, ve které pracuješ. Mě nejvíc překvapilo to, jak obrovsky široký je záběr nebo zájem těch posluchačů, co se týče nějakých sekundárních kanálů a sekundárních obsahů, který by rádi měli. Pro mě bylo překvapením i to, jak tolerantní potom jsou třeba v různých hudebních titulech anebo hudebních stylech, že to vůbec není tak vyhraněné, jak si často myslíme, a že když se uchýlíme o desetinu milimetru, tak člověka ztratíme. Není to tak. A ti lidé jsou ochotni překousnout spoustu věcí, pokud ta služba funguje ve všech aspektech, které chtějí. To znamená, pokud je přátelská, pokud je přívětivá, pokud je milá, pokud jim dává informace takové, jaké chtějí, pokud s nimi komunikuje, pokud je bere jako partnery, pokud jim dává i jiné formy obsahu, než jenom ty, který získala před 100 lety a pořád je využívá. Takže pro mě největší překvapení bylo to, jak široký záběr zájmů oni mají a jak netradiční podoby těch zájmů jsou, protože my ty podoby vůbec neskoumáme do této chvíle. To znamená, včetně těch setkávání, včetně toho, že chtějí mít kontakt s těmi lidmi, včetně toho, že chtějí dobře znát toho, kdo jim k ním mluví. Já to chápu. Poněvadž pokud my na jednu stranu chceme, aby posluchač měl citový vztah, poněvadž pro nás je důležité, aby ten posluchač měl citový vztah. Já když mluvím s moderátorem, jak jim vždycky říkám, ten posluchač tě musí buď milovat nebo nenávidět. Nejhorší je, když seš mu jedno. Protože pokud seš mu jedno, tak nemá jediný důvod tě poslouchat. To znamená, pokud my chceme, aby ten posluchač měl citový vztah, tak už to prostě nestačí jenom na základě toho, že ho slyší. Ne, on chce o něm vědět víc a chce k němu získat důvěru. A je to celkem pochopitelné, ale my tohle do téhle doby vůbec jsme neřešili a neřešíme bohužel pořád. Jo. No a vzhledem k tomu, že ty možnosti, jak si ovlivnit tu strategii celkovou, nejsou až takové, jak bych si představoval, tak třeba implementace tohoto přístupu do výzkumu v rámci celé skupiny se mně osobně třeba jakoby úplně nepodařila ještě, ale já s tím pracuji na lokální úrovni v tom smyslu, že předpokládám, že tato potřeba těch je většinová, i když to nemám ověřeno žádným jakoby následným kvantitativním výzkumem, tak se snažím jim to dávat alespoň na té lokální úrovni a pracovat se svými lidmi takovým způsobem, aby oni jim to dávali. A i třeba v rámci našich off-airových aktivit daleko větší důraz dáváme na to, aby ti lidé se setkali s aktéry toho vysílání, aby je víc poznali, aby s nimi přišli do kontaktu, aby tam vznikal prostě nějaký jakoby hlubší vztah. Takže asi takhle s tím pracuju v tuhle chvíli. Děkuju. Tak, je nějaký další dotaz ještě? Tak pokud není, tak myslím, že máte nějaké jiné příležitosti, jak byste mohli případně hosta oslovit a zeptat se ho na cokoliv. Tím končím dnešní blok expertů. Děkuji, že jste přišli a zvu vás na příští týden. Děkujeme samozřejmě panu hostovi. Já děkuji. Díky za pozvání, bylo mi ctí.